V sobotu 8. a v neděli 9. února se v Mariánských Lázních konal první ročník lázeňského masopustu. Jak je ze záběru z prvního lázeňského masopustu patrné, o hudební doprovod, a to nejen v průvodu masek, se postaral folklorní soubor Mariánek. Mariánek hraje dobrovolně, hraje to, co si připravil ten program, je vlastně účelověk masopustu, má ho hezky připraven. Připravil se krásné masky a myslím, že bez něj by to vůbec nešlo. Jako to byl základ, že jsme se domluvili na dlouholetou spolupráci, ale tentokrát v tuhletu chvíli je to na dobrovolnictví a hrajou úžasně a dělají dobrou náladu. Účast na letošním masopustním veselí odhadli pořadatelé na stovky návštěvníků, což bylo milé překvapení. Já jsem překvapená, že se zúčastnilo i spousta lidí, který vůbec neznám. Já si myslím, že jako jsem hodně lidí odsaď, ale přišlo spousta lidí neznámých maskách a to jako je velká podpora. Průvod masek byl na pořadu v sobotu ve 14 hodin. Místo konání Mariánsko-lázeňská tržnice byla v obležení obyvatel města a lázeňských hostů již od sobotních 10 hodin. Je tady teď tak narváno, že se tu nedá chodit, ale mě to vyhovuje. Já mám ráda prostě takhle, když ty tržnice žijou. A to nejde dělat nikde jinde. To prostě musí být tam, kde to místo není, aby to mělo ten genius Laci, který tady právě teď jako tvoříme. Tak. Jedním z maskovaných účastníků akce byl i starosta města Martin Kalina. V prvé řadě je potřeba poděkovat organizátorům a hlavně ocenit to, že si zase objednali skvělý počasí na půlku února. Je krásně, a když jsme šli průvodem, tak i svítilo sluníčko a bylo teplo. No a mě překvapilo ta účast a počet lidí a já myslím, že je to nádherný a je to opravdu ten pravý masopus. Ještě jsem to neprošel celý a ovar jsem nenašel, ale už jsem viděl klobásy, prdelačku, takže já jsem rád, že ta tržnice ožívá, kéž by tomu takhle bylo minimálně každý víkend. A dojmy, jako já to vůbec nestačím pobírat. Já, ale jako teď, jak se cítím, tak je to úžasný, že přišlo podpořit tolik místních lidí a že ta účast je taková, jaká je, jako nepředstavitelně jako bohatá. A že se lidem líbí a že se to podařilo, i když vy nevíte, co je všechno je zatím, jo, ale funguje to tak.